Dámy a pánové, krásný dobrý den, reality show podcast, mnou Jakub Děkan. Jaroslav Folach. A máme tu Adélku Krejdlovou a já hned začnu otázkou. Vypadla si jako první, co to pro tebe znamená? Hele, upřímně jsem ještě tak jako jedna z mála, co si myslím, že to nese dobře, protože jsem velmi pozitivní člověk a zkrátka někdo to být, ten první někdo být musel. To je to nejhorší. Ale já, už to říkají všichni, to že nevím, to je nejhorší. Já vím, ale podle mě nejhorší je odstoupit. Jo, jako jo, reálně jo. Přijít a odstoupit. Což prostě si myslím, že třeba spoustu účastníků ještě bude. Myslíš, že někdo odstoupí? Myslím si to. Kdo? Jako na, tak jako, po tom, co já no, jsem pojď. Měla s Ornelou rozhovory poslední 2-3 dny, tak ona vlastně chtěla odstoupit na kmenový radě, aha. Kde vlastně těsně předtím si jako vzala vlastně na produkční, říká, hele, jako nevím, jestli ji nějak Zlady. Namotivovala ještě víc, ale vím, že ji motivoval jako celý kmen, ať se na to vykašle, protože ona nechtěla jít ani do duelu, ona prostě tam byla zkrátka si to zkusit. Aha. Moc jí vlastně ani nebavily ty souboje, ani ty hry nic. No ona takže vypadá taková nepřítomná tam. No, jako i tak, ten výraz, víš, taky nepřítomný úplně. No jako, že v momentě, kdy jsem měl rozhodovat prostě, kdo třeba nepůjde hru, tak říká, já nechci, já ji ani jako nechci hrát tu hru. Mě to jako nebaví. Říkáme, OK. To je proč tam je takový člověk. Ale ne, tak jako jede tam, protože já i ona jsme byli osloveni od televize Nova. A na druhou stranu, kdyby ti přišla nabídka. Chápu, ale nebo tobě, tak prostě ale my jsme zrovna dva lidi, kteří to milujou. Já vím, a já to taky miluju, no, jsem no, tady první. Ale ne, to chápu, že jsi to měla ráda, dostala jsi tu nabídku, tak si do toho šla. A jde do toho člověk, který tam přijede a ani nechce prostě soutěžit. Abych no, tak víš, jako, že je to takový, je to hrozná nevěděla, škoda. Nevěděla, do čeho jde, zkrátka, jako, ale překvapilo mě, že je to vlastně fajn jako rozumná ženská. My jsme tam první den od sebe měli jako nejdál, protože ona prostě matka tří dětí a jasně, prostě jo. Takový cestuju, jsem taková jako ještě free mind hodně a neměli jsme si to upřímně moc co říct, ale vlastně poslední ty 2-3 dny se mi dosvěřovala s tím, jaký je, že jí prostě chybí domov a že se jí točí hlava a tak dále, takže jsme si fakt jako sedli, takže bych jí nerada nějakým způsobem jako ne, to vůbec to není skazovala, ale jako myslím si, že ona určitě jako buď se nechá nominovat do duelu, kde odstoupí hned na začátku, nebo jim to pustí. Což ostatně ona řekla těsně před tou kmenovou radou, že s kýmkoliv dneska půjde do duelu, on jim tam nakonec mikýř nedal. Schválně. Tak, no jasně, tak prostě ho nechá vyhrát. Mm-hmm. Že prostě jako ona nechce pokračovat. Mm-hmm. Takže buď si myslím, že to bude takhle, anebo si myslím, že 2 dny po mně, 3 dny po mně odstoupí. Jako. A nemyslíš si, že se v ní probudí nějaká prostě, nějaký bojovník? Ne. Ne. Protože třeba tohle jsme zažili u Lídy. Minulý rok, já nevím, jestli jsi sledovala, veď, tam bylo to, že ona, ne, Lída. Jo, Lída byla jo, Lída. Byla Lída chtěla celou dobu odejít, odstoupit. Bolel jí záda. Záda. A ona z ničeho nic v tom duelu zabrala a z duelu se vrátila ona, že jo? Jo, ona, koho, já si nepamatuju, koho ona porazila v tom duelu. Hanku možná, veď, nebo něco takového, že jo? Tu Terezu přece nebo tu první, jak chodí. Teresku vlastně. Teresku vlastně. První vlastně, co u nás byla poprvé, ano, pravda. Mě Adél strašně moc zajímá, jak vnímáš ty, co tam je za motivaci jakoby ze strany toho Mikýře nebo ostatních, že se rozhodli tu Ornelu tam nedat. Jako. Tak já si myslím, že na jednu stranu ona jim prostě něčím byla sympatická, protože jak říkám, ona je fakt jako taková prostě ženská, typická, dělala nám tam mamku, no. Že prostě byla taková milá a samozřejmě Mikýř úplně na rovinu, co si myslím. Já jsem to vlastně věděla celý den, že on se chce namovat do duelu. On věděl nějakým způsobem, že mu to pustí jak Ornella, tak možná i já, protože v tu chvíli mi bylo fakt jako fakt hodně blbě, jako jak po zdravotní stránce, po psychický. A zpětně, když se na to koukám, tak si myslím, že pro ně bylo mnohem výhodnější jít do duelu se mnou, než s Ornellou. Jestli rozumíš. Jako rozumím, ale furt třeba já na tvém místě, jako kdybych tohle to zažil, tak mám v sobě furt jako neskutečnou zlobu třeba. Jo, protože já jsem strašně soutěživý, chápu, jak ty to bereš, že prostě je to hra, ale vem si, že je teďka tam je právě jako člověk, který tam nechce bejt, jako. A ten kmen to ví. Takže co my vlastně můžeme vidět zatím, proč si tam nechávat takovýhle člověka? Myslíš, že to je v rámci taktiky třeba? Určitě, jak říkám, já nevím, upřímně
jako já jsem už od letiště viděla, že to budu buď já nebo Ornella. Mm-hmm. Ostatně já jsem se těsně před Kmenovou radou vlastně obešla tak nějak jako všechny, protože jsem věděla zkrátka, že i já jsem sama chtěla jako do toho duelu nějakým způsobem jít, mm-hmm. protože mi prostě bylo tak, jak mi bylo a byla jsem tam prostě v takové situaci, fakt to nejde popsat, ale mě se prostě hroutilo úplně všechno, jako každou věc, co jsem se vlastně pokusila jako napravit, tak se mi zhroutila. Takže já v tu chvíli jsem tam všechny obíhala a vlastně Sebastian mi říká, no Adel, ono už je to tak nějak jako od letiště daný, jako že buď ty nebo Ornella. Říkám jasně, že Mikiš tam pak říká, že jako teda já jsem se nesnažila v kmenu nebo něco takového, ale pak ti Sebastian, který je hlavní Mikiřův spojenec, řekne, že už je to vlastně od letiště daný. Takže cokoliv by se tam stalo a cokoliv bych udělala, tak by možná bylo úplně k prdu. Takže hele, těžko říct, jako já samozřejmě bylo mi to líto v tu chvíli na té kmenovce. Asi kdybych věděla, že nás dolů čeká silovej souboj, tak možná do něho ani nenastoupím. A nebo možná do něho nastoupím a řeknu prostě, že na to nemám, protože jsem se bála, aby se nestalo něco, co bych nechtěla, aby se stalo. No ale počkej, teď ty Ondra tam říkal, že jsi byla dva tahy od... Jeden, ne? Jeden tah od toho, abys to vyhrála. Já vím, no. Co kdybys to vyhrála? A to byl právě to, já vím, jako ve mně se to celý den bylo. Jako já jsem měla tři scénáře. To, že prostě Ornella odstoupí, já jdu s Mikýřem, nebo že ona ho ukecá, protože ona za ním fakt chodila celý den a říká, Miki, prosím, že dej mě do toho duelu. To je i několikrát na kamerách, ale prostě oni to tam nedali. Ale prostě ona fakt za ním celou dobu chodila, že Miki prostě označuje do duelu. Já už tady prostě nechci bejt. Proč jí neoznačil? Protože on si to dělá svoji vlastní show, jakože on je na to strašně připravený. On se s náma všema udělal rozhovory. Já vím, já tohle všechno vím, jak tomu se ještě dostaneme. Tam spíše jde o to, že on fakt chce asi ukázat té televizi, že to přebere. Jo, že on... Jako za mě. Jo, on je, že on je tam jako ten pán, jako Ondra za mě, je prostě super chlap, myslím si, že ho to dost... Protože... To jsme včera říkali. Protože my, když jsme měli ten duel... Jako, co já jsem z něho cítila, samozřejmě to, že mi celou kmenovku přemlouval, ať bojuju a jdu do toho i po ní a prostě těsně před tím duelem i produkce a tak dále, tak jako to byla jedna věc. Ale druhá věc je, že fakt on celou dobu jakoby koukal pořád na tu moji desku. Jakoby, jestli se mi tam něco rýsuje nebo nerýsuje. A přišlo mi, že mu bylo úplně co tam Mikýř dělá. Že by byl radši, kdyby si to udělala. Já jsem se totiž potom, on totiž asi po těch 4 minutách toho duela, já upřímně fakt nevím, za jak dlouho to bylo, ale jako zpětně mi pak říkala, že to bylo fakt rychlý. Že třeba chvilku po začátku, fakt jsem tam byla ty dva tahy, dvě prohození od toho, abych to celý jako vyřešila, pochopila. A on mi to vlastně řekl. A já jsem doma mě v tu chvíli se jako vypnul mozek. Přehodila jsem tam nějaký dvě kostičky. A přihlásila jsem se. No já jsem se přihlásila, že to mám. To tam nebylo, ale. To tam nebylo. No já jsem se přihlásila, že to mám. Teď ta lavička úplně prostě strnula. Výrazy, že jo? Protože oni na to jako moc neviděli. A teď Ondra ke mně přišel, teď se díval na tu desku a mu přišlo jako vidět, jak hledá, jako jestli to mám správně, že se modlí, abych to měla správně v tu chvíli. A on prostě říká, Adelo, máš to špatně. Já opět říkám, jak je to možný? V tu chvíli, když jste přesvědčený o tom, že to prostě máte dobře a někdo vám řekne, že to je špatně, tak v té chvíli, kdy prostě jste unavený, nemáte jídlo, tak se vám to strašně špatně v tom mozku jako překombinuje na to, že hele, tak Adel, pojď zapnout hlavu a pojď se na to ještě znova podívat. Ale my jsme tam pak vlastně byli dalších 25 minut. On ten duel vypadá jako jasná věc, že Mikýř si to tam prostě za 3 minuty udělal, přihlásil se a má to, jo. Ale on tam fakt 10-15 minut chodil okolo stolu a dělal prostě... Ne, my to fakt jako víme tady ty věci, no. Že ty duely trvají strašně moc dlouho. Strašně a že je to sestříhaný, samozřejmě, což je normální. Třeba minulý rok nám vyprávěli lidi, že duel trval půlku dne. No. A prostě ještě a že ho nedokončili a dali nakonec druhý duel. Jo, to vím. Ano, no. Ano, že stalo, no. Jsou takový jako různý věci. Ale myslíš si, že ten Ondra by chtěl, aby ten Mikýř vypadl? 100%. Že jo. To je jasný. 100%, jakože on se tam z toho prostě... On jestli postoupí dál, promiň, že tě přerušuju, já si myslím, protože on jestli postoupí dál, tak on to bude přebírat víc a víc tu soutěž. A to bude hrozně s***.
Já si myslím, že Ondra si to udělal podle sebe, že on ho to nenechá přebrat. On zase, Ondra, jako má svoje hranice a ví, dokud je to vtipný a jakože lidi to bude bavit a kde už ty meze jako překračuje. Takže si myslím, že on si to tam jako velmi rychle zase, srovná. Ale zase jako na druhou stranu, co si jako on tam může srovnávat, pokud Mikýř nebude porušovat pravidla, jako víš? Tak to je otázka. Můžu, jako. Tak můžou mu dát to menší televizní jako čas. Ale to by udělali strašně jako proti sobě. Jako. Já si myslím, že televize Nova úplně takhle. Jako já nechci mluvit za televizi Novu, jo? Ale můj názor je takovej, že mě bude, já budu dávat daleko větší čas tomu Mikýřovi, když vím, že bude ta sledovanost a lidi to bude bavit, než dávat na Ondru Novotnýho. Jako. O, to jo, ale myslím si, že televize Nova si každý z nás může vykreslit podle sebe. To je to stejně, tak to je jasný. Stejně, jako. To stejně i mně, že prostě jsem tam jakoby v úzovkách nic nedělala. Ona to musela říct, protože sama tam nic nedělala. Já kdykoliv jsem šla spát, tak ona už buď spala, anebo přišla za 3 minuty za mnou, víš. Takže jako každý prostě museli mít nějaký příběh k tomu, proč mi chtěli vyřadit, jo, na druhou stranu. Ale myslím si, že když z Mikýře budou chtít udělat jakoby v uvozovkách toho, co jim to tam narušuje a dělá si z toho. Protože už teďkon jsem viděla spoustu komentářů, který to jako cítěj, že vlastně tohle jako není OK a ty praví prostě fanoušci Survivora, který mají rádi prostě ten americký, australský, tak mu to nebudou moc dlouho žrát a už teďkon hodně lidí vytáčí, takže si myslím, že uvidíme. Těžko říct, aby se to v nějakou chvíli, že všeho moc škodí, aby se to v nějakou chvíli už jako nepřeto. Já nepřeteká. Taky tohle chápu, na jednu stranu fanoušci australského, amerického Survivoru, jako jsem třeba i já, tak ty nemůže bavit tenhle ten koncept jako ani náhodou. Absolutně, mě třeba to baví, jako protože je to sleduju, je to u nás v Čechách, ale je to úplně jiný, že jo, jako na jednu to, stranu, že jako do duelu prostě to se někde jinde jako, neděje, jako duely prostě mi nedávají úplně smysl. A na druhou stranu, jak říkám, budu se opakovat, ale podle mě, pokud Mikýř nebude porušovat pravidla, bude dělat show a bude dělat věci po svým a nebude to, jakoby, že by porušoval pravidla, tak si myslím, že bude furt vidět. Že ta Nova neudělá to, že by ho jako zkrátila a může se klidně podle mě jako Novotnej postavit na hlavu a stejně Mikýř prostě tam bude vidět. A vzhledem k tomu, co jsme viděli v prvním souboji o individuální imunitu, tak jako já si myslím, že Mikýř má ohromně jakoby, jako on může prostě jako vyhrávat fakt ty imunity. Hele, uvidíme. Jde spíš o to, že třeba něco fakt může být fakt silovýho, nebo fakt jakože to a třeba to nevyřeší, nebo to neudělá. Ale upřímně jako tu skládačku, jako pokud tam někdy bude skládačka, on zase není dobrý na ty skládačky, jakože reálně fakt mu to trvalo jako půl hodiny a on vlastně byl blízko až za tu půl hodinu. Jo, takže jako 1000 lidí by to možná se skládalo před ním, jo. Protože já jsem si teď tu skládačku doma dělala a chodí mi domů prostě kámoši, jim to tam dávám. Takže říkám, tak si to zkuste tady najezený z gavčíku. Fakt to jako, buď to někomu trvá fakt 3/4 hodiny, hodinu, anebo to někdo fakt má třeba za 3-4 minuty. Takže jako těžko říct, ale já si myslím, že už vlastně, jak bylo teď v tom druhém dílu, že vlastně Pirát spíš táhne k Marťasovi Prágrovi a že ví, že jednoho dne bude muset napsat Mikyho se sebou. To je hustý, to jsem nečekal. Ne, to, já jsem, a já tohle to čekal. Já jsem to nečekal. Jsem tohle čekal. On je moc chytrý. Protože mě to mega překvapilo. Počkej, promiň. Dobrý, a mě dobrý, to dobrý. Mega překvapilo. Já jsem si taky myslela, že Pirát na to bude fakt jako přes fyzično. Že prostě je to bojovník, že bude chtít všechno vyhrávat. Ale hej, on jakoby je za totálně vtipný borec. A za druhý, on to má jako fakt mega srovnaný v hlavě a ví, co má udělat pro to, aby se dostal co nejdál. A pokračuji, já fakt nechci tě přerušovat, pokračuji. A to, jak se tam domluvil s tou Veronikou, mu to všichni sežrali. My si nedokázali představit, že by někdo jako Pirát, který jako jediný, co chce, je vyhrávat, že by tam za náma všema přišel. A jako přiznal nám, že něco prohrál, i když něco vyhrál. My jsme si nedokázali představit, že by mohl kecat. Protože on byl takhle skleslej. Pak byl celý 2 dny úplně skleslej. A teď jsem na to koukala v televizi, říkala, to si já. A víš, když jsem, já jsem to poznal už na té kmenové radě, kdy on jako jedinej ti řekl ze všech těch lidí, aby si bojovala, protože zvednul ruku a bylo na něm vidět, že on by si strašně přál, aby z toho Mikýře porazila. Protože pamatuješ si to, on jemu tam by se, jemu by se totálně vyklidila cesta. Jo, totálně. On by tam, on ale možná pro něho dobrý, že tam má nějaký stín. Že není tak výrazný. Pro lovce. Za mě Mikýř si tím strašně udělal jako třeba takovejhle terč na sobě.
teď do každého budoucího duelu. A všichni ho budou chtít prostě jakoby sundat. Lovci za mnou, prostě, když jsem odcházela z té kmenovky, tak na mě prostě Adel, zvládni to. Bož hrdinka, prostě poraž Mikýře. Takže i kdyby se dostal do sloučení, což uvidíme, jestli se dostane, tak první možnost, že mu budou moct dát lovci do duelu, tak půjde do duelu a bude chodit na každý. A to by musel být jako Tomáš, že by všechny vyhrál. A to Mikýř není. Mikýř nemá takovou hlavu, jako má Tomáš. A víte, co je nejhorší? Že většinou, když je drak nebo šestihlavá saň prostě, tak neusekneš nejdřív tu hlavní hlavu, ale jdeš po těch ostatních. To znamená, že Séba to taky bude mít těžký. Pokud Séba nezačne hrát tak, že si začne dělat spojence i v jiných aliancích, nejenom u toho Mikýře, ale Séba musí začít hrát hru i jinde. Protože jakmile bude Séba teďka celou dobu jenom Mikýřův pohunek a toho může stát místo. A je jeho pohunek, veď? Teďka to tak vypadá. A hele, on to teda má dost rozjetý i sieny. Jako tam se a to mečlo. Ta Jeny to má rozjetý všude. Tam se to mečlo už v letadle. A jako... Co se mečlo, Adel? No, jako jsem, jako... to teď určitě tam vysekne. Ne, vůbec. To mečlo. Ne, tak jako Jeny ví, co jsi přišla hrát za hru. Je to nezadaná hezká holka. Aha. Já bych takovouhle hru hrát nemohla, mě by to bylo blbý vůči mému přítelovi doma. A upřímně, kdybych byla Andrejkou nebo manželkou Piráta a byla tam a viděla občasný jakoby vzájemný chování, tak si řeknu A tím bych to uzavřela. Jako jo, dobře, ale my tady přemýšlíme nad tím, že Jenny tam hraje tuhle hru, ale Séba i Pirát jsou taky oba dva strašně chytrý, jo? Séba je mega chytrý a Séba moc dobře ví, co má dělat tady v těchto situacích, protože Séba je hezký kluk. A balilo ho miliardy holek. A Séba ví, jak se má chovat, když ho balí holka. Takže já si myslím, že nevím, Piráta neznám osobně. Sébu osobně znám, takže vím, že se Andrejka nemusí vůbec bát, protože vím, že jestli Séba něčeho dokáže využít, tak je to toho, jak vypadá. Mm-hmm. A myslím si, že se může stát, že Jenny a Séba do sebe takhle pojedou, protože oba dva na sebe budou hrát tuhle hru. Že Jenny bude hrát hru na Sébu a Séba bude hrát hru na Jenny. Myslím si, že spíš Séba na ní bude hrát hru. Jak říkám, já se taky nebojím ze strany Piráta nebo Séby, ale jenom mě jakoby občas zarazilo, jakoby jako tak prostě tak, no. Jo, ale to nejsi se... Ale ne, já tě chápu, protože nejsi samotná, kdo si to všiml. Jo, tak... Vlastně i Ivana, vyslapíš, Ivana, herečka, ta si to taky všimla. No, víte, co bylo nejvtipnější? Že Mikýř tam říká, není náhoda, že všichni chtějí psát Adélu. Všichni chtějí vyrazit Adélu. A přišla tam vlastně Katka s Radkem nový. A já jsem za nima asi, já nevím, kolik mohlo být, 3 hodiny před tou kmenovkou. Říkám, hele, a jak to ty dneska vidíš? Že my jsme, jako upřímně, tam se fakt to řešilo posledních 2 hodiny. My jsme do té doby vůbec nic neřešili. Jako jasně, říkám, od začátku se vědělo, že buď já nebo Ornella, ale jako fakt ten největší hell se stal fakt 1-2 hodiny předtím, než jsme odjížděli na tu kmenovku. A ona mi Katka říká, byla tam prostě jako půlku dne ani ne, naznala, že jo. A říká, já bych nejradši vyrazila tu Jenny. Mě prostě obmotaný všechny kluky. A jak na mě čumí. Jsem na ní koukala, protože já v tu teda chvíli byla jako v uvozovkách v alianci s Jenny, která za mnou hned první den přišla, jestli s ní budu v alianci. Říkám, tak ty vole. No, ale byste měli docela hnusný rozhovor potom, ne? No, ano, měli, protože ona za mnou celý den nepřišla. A já půl hodiny předtím, než jsme odjížděli třeba, už tam byla loď, tak říkám, Jenny, a koho ty dneska píšeš? Já už to dneska nechci řešit. A říkám, tak vzhledem k tomu, že jsi za mnou první den přišla s tím, že se mnou chceš být v alianci, tak bychom to možná spolu řešit mohli. A ona byla, ne, už teď nemůžu nic dělat, ještě nemůžu zachránit. A říkám, mě nejde o to, že bys mě zachraňovala, mě to je úplně jedno, ale jde mi o to, že prostě jsi mi to mohla říct. Uh-huh. Jako víš, decit. Uh-huh. No a ona se jako hrozně supěla, ne? Jako, no, že šlo vidět, no, že jí to strašně... Ona do té doby mluvila úplně normálně, ale v momentě, kdy za náma přišel kameraman, protože on samozřejmě viděl to, tak to rozjela a já na ní koukala. To už si tam pak můžeš všimnout, že já už jsem se držela trošku zpátky, protože říkám, nebudu se tady jako kráva hádat na kameru, abych pak vypadala jako venku za krávu. Ale ona jako docela jela bomby, říkám, hele, tak tvoje vizitka, tak si to tady jako to. Ale do té doby byla úplně v pohodě, ale pak přilítnul kameraman, opět do mě začala jako jet bomby. A tahle Katka právě tohle to mi řekla, že by jí nejradši napsala. A říká, hele, jsem schopná zpracovat Radka. Přišla jsem za Ornelou a ona mi říká, hele, jak to ty dneska vidíš, kdyby prostě jsem já i ty odstoupila na kmenový radě, koho bychom mi dvě napsali? A ona, já bych nejradši taky napsala Jenny, protože oni spolu byli na pokoji
A taky se to tam jakoby navzájem úplně nepotkalo, ty energie. Takže já si myslím, teď zpětně, co jsem viděla, i ten rozhovor s Ivanou, možná, kdybych trošičku přitlačila na tu Jenny a začala, ale to už bych musela začít prostě třeba dva dny to tam jakoby vomílat. A ne prostě dvě hodiny předtím, než jedeš na kmenovku, jo. Jako už pozdě, je to prostě pozdě, takže, ale jak říkám, je vtipný, že tam vlastně Mikýři říká, že všichni mě chtěli psát, ale třeba 4-5 lidí chtělo jako napsat Jenny. A do toho vlastně Martin Carev se bál, protože Pirát, aby za mě zahladil stopy za tím, že on má nějakou nápovědu k imunitě a že to vlastně ta výzva s Verčou nebyla tak, jak úplně byla, tak si vymyslel, že potkal Martina Careva, který byl vystresovaný v lese a že měl podmikinu... Zabil to. Totálně. Ale to je výborný. On hraje fantasticky, Piráta. Zatím hraje fantasticky. Já ho měl rád i předtím a teď ho mám ještě radši. Jako. Protože za mě momentálně, nebo takhle, úplně od začátku je Martin Carev, bohužel, i když je strašně fajn kluk pro mě, tak je úplně na spodním žebříčku celý tým mužský aliance. Já jsem ale tohle vůbec nečekal. On je úplně na spodku. Oni fakt jako, že oni fakt, kdyby podle mě ještě jakoby trošičku ho někdo nahladoval, možná toho Mikýře víc, že fakt má ten Carev tu imunitu, tak jsme normálně mohli být v duelu klidně já a Carev. Jako. To je hrozně zvláštní, protože já toho Martina Careva poznal, kámo, a přišel mi hrozně jako, že si věří, víš, no, že ale, věří svým abilities, no, vole, víš, že je takový... A já si ale, myslím, že když to teď přežije do sloučení, takhle neviditelně rádoby před těma lovcema. Uh-huh. Že on je fakt neviditelný. Tak je pak zničí prostě. Tak si myslím, že fakt má potom jako velkou šanci se dostat daleko, protože jestli přečká tenhle čas a určitě tam zase bude genderový pravidlo, nebo nám ho už říkali, že prostě musí vždycky vypadnout dvě holky. Říkali to, a potom, jo? Jo, hned na začátku nám to řekli, že tohle prostě pravidlo, ať do toho počítáme do té hry. Že prostě v momentě, kdy se vyřadí dvě holky v duelu, ne že by třeba jedna odstoupila, ale prostě fakt dvě tak holky v duelu. Tak pak musí být pánský duel. Uh-huh. Za mě teď na 100% bude Radek s Martinem Carevem do pánského duelu, pokud bude. Radek, levák Bob, zrzavek. Velký. No. Je to tak. Protože oni ho prostě, jako je to daný tím, že on přišel prostě pozdějiš. Jedině, že by si ho Pirát s Martinem ochočili. K sobě chtěli vzít. Oni jako si ho můžou hlas. Ochočit, protože to je hlas pro ně, že jo? Jako. A možná by tam třeba dali jako Mikyho nebo Sebu, ale teda to by museli, nevím, co by se muselo stát. Já si myslím, že jako Pirátovo aliance je rozbije, kámo. Protože není tak až výrazná a je dost chytrá, kámo. No. Jako, za mě... A oni jsou jenom dva, kámo, ten Miky s jako... Sebou, jako. Jako Martin Prager za mě jakoby zatím vůbec nevíce survivor. On neviděl no, jako ani ale, jeden díl, on nám to řekl. Je tam ten hlas prostě. Jo, přesně. Takže on jako, jak říkám, to stejný i Martin Prager. On si přečká do toho sloučení ve stínu Piráta, tak ve sloučení se všichni budou chtít zbavit Piráta. A já si myslím, že v momentě možná, kdy Pirát bude mít nějaký házení nebo nějakou skládačku v duelu, tak si nejsem jistá, jestli to zvládne. A pak tam vlastně Martin Prager jakoby bude moci hrát. Ale zase svůj na druhou stranu, já si myslím, že třeba možná mi dáš za pravdu, možná ne, protože ty jsi tam byla jako ženská, ale Pirát je gentleman strašný. Strašnej. Já jsem to viděl, jak vystupují holky z lodi, on jediný tam čekal a všechny ženský. Takže jo. Já si myslím, že i ty ženský se přikloní na jeho stranu. Jako za chvíli, protože jo, ví, jak ten Mikýř tam je fakt za jako sebe. Věřím tomu, že Pirát, když si spočítá dvě a dvě, tak on může být ten, který toho Careva nakonec vezme pod ty svoje křídla a bude tam společně s tím Pragrem a když holky budou v menšině, tak se nebojím toho, že by se holky nepřidali k Pirátovi. Mm-hmm. Víš, jako, a zároveň ještě teďka se chci vrátit k tomu hlasování, jak jsi o tom mluvila, tak si myslím, že pro toho Radka s tou Kačka se jmenuje, ta nová, tak to pro ně bylo strašně jako těžký. Já si myslím, že oni fakt, já si doopravdy myslím, že by tu Jenny napsali, ale myslím si, že... Že si dali jenom k většině. Ale no, jako museli, to, počkej, oni se ten... museli dát k většině, jako... protože představ si, že jsi tam jako novej půjdeš proti proudu, a půjdeš ne? proti proudu a hned oni si umějí spočítat, kdo pro koho hlasoval a jakmile tam budou nějaký hlasy, tak automaticky řeknou, aha, takže jste šli proti nám, jak chcete, půjdete hned další. Jako. Ale jako za mě ten Radek, co tam mlel jako za na té kmenovce, ještě že to tam nedali. Ale prostě, jakoby... Tak to jsme nemohli vidět, Adel, že? Počkej, jako samozřejmě jedna věc je, že Denisa celou dobu jakoby tam nějakým způsobem měla proti mě. Upřímně nevím, kdo to takhle Radkovi řekl, ale na 100% jsem si jistá, že buď mu to řekla Denisa nebo Mikýř.
A já jsem tam měla jakoby ten předposlední den chvíli, kdy jako my jsme tam měli teda asi 3 palmy, pod tím prostě pár kokosů. Jako fakt jsme na tom byli špatně s kokosama. Na rozdíl od lovců, kteří žili v palmovém háji. A vždycky to tak je. No, ale já jsem tam vlastně začala rozdělávat kokos. Ale reálně ta mačeta byla tak tupá. Já jsem do toho normálně fakt, jako já si myslím, že mám fakt velkou sílu. A jako já jsem do toho prostě udeřila. A v tom kokosu přísám ti se udělala třeba takováhle rejha. Já bych do toho musela tlouct hodinu. A možná ani to ne, a možná bych ho neotevřela. Jako fakt, to vždycky museli udělat kluci, protože my holky jsme na to absolutně neměli sílu ho jakoby otevřít z té krusty. No a já jsem prostě ten kokos vzala, zahodila jsem, možná, ale prostě jako kokos, že prostě nejde mi to otevřít. A on tam tohle na té kmenovce řekl. Já dneska budu hlasovat za tu prostě, která nemá vůli na to, aniž by rozdělala kokos, ale on tam vůbec nebyl. On tam ještě vůbec nebyl, ale někdo mu to takhle řekl. Takže tam jakoby začala říkat takovýhle prostě jakože důvod, jakože se obhajovat a já jsem tam seděla a říkám, že se mě děláš. Jako mohl říct cokoliv, ale on mu někdo řekne takhle, jakoby, co trl v. Že mi to přišlo, říkám, OK, no. Hele, trošičku odbočíme teď úplně od té hry a spíš se vrátíme k tobě. Protože my třeba, my jsme spolu byli superstar. Jsme vypadli ve stejném kole. Jsme byli v poslední 25. No. Kam pokračovaly tvoje kroky potom? No, tak já se vlastně celou dobu tak nějak omílám okolo té hudby. A nebudu lhát, že hned vlastně po Superstar byl covid a i pro tebe, takže to prostě bylo všechno o dost těžší. Myslím si, že kdyby ten covid nebyl, tak se mohli koncertovat možná a mít nějaký akce víc, než samozřejmě byly. Každopádně já jsem jako vydávala jsem pár svých písniček, mám jich třeba asi 4 nebo 5, myslím, od Superstar a nějak extra jako mi přišlo, že ta moje hudba, moje jako psaní, jako není zas tak dobrý. A vlastně jsem ze sebe udělala spíš jako komerční zpěvačku, která zkrátka vystupuje v nákupních centrech na různých prostě akcích. Okay. Na mis se byla, jsem taky koukal. Na finále mi jsem zpívala, na castingzích mi zpívám, na zkrátka, nevím, Costa Coffee se mě zve prostě na svoje eventy. Vlastní takže eventy. Firmní akce přesně a takovýhle. Tak, přesně tak. Protože pro mě prostě, mě to i jako baví, já prostě mám ráda jako komerční věci a komerční hudbu a prostě nejsem taková zpěvačka, abych měla takový hity za sebou a mohla vystupovat na festiácích nebo si dělat svoje vlastní koncerty v nějakých jako barech. Tak je super, že to víš, že prostě, no, že jsi jako nastavená, tak víš, že to není takový to, no ale já jsem zpěvačka, já můžu si udělat koncert, ne, je super, že to víš. Já jako, samozřejmě bylo spoustu hejtu, kdo to je, že prostě zpěvačka to i stejný na Jeny, kde to je, prostě má 20 000 sledujících, co dělá jako v Titánech. Jo. I Denisa, jako spoustu na nás bylo hejtu. Já vlastně až teď na to můžu reagovat, protože já už jsem sice jako pár dnů doma, ale prostě nemohla jsem jako říct, ale mi tady to vše. No jasně. Ale já to o sobě vím, ale prostě Nova mě oslovila a já bych byla blbá, prostě kdybych jako nešla. Nechápu, já to takže, rozumím. Takže já rozumím, že ode mě neznají ani jednu písničku, protože prostě na svý nejpřehrávanější písničce, já nevím, mám 100 000 a nějakých 50 000 na Spotify, takže to není moc. Jasně. Na to, že je prostě 3 roky stará, ale jako zpěvačka nemusí být jenom ta, že prostě si píše svoje vlastní písničky a dělá festiáky a koncerty jako Seba, ale zkrátka já mám, jsem prostě komerční obličej, komerční Instagram, komerční zkrátka moje osoba je celá. Takže já prostě v uvozovkách vím, kde je moje silná stránka, takže prostě vystupuju na tady těch věcech. No. Chápu. Jak jsi zmínila to, že jsme byli zrovna v covidové době, tak jak říkáš, no, že jsme mohli mít víc koncertů, ale o to víc třeba já jsem měl na to, na mě čas. To mělo opačný vliv a já měl ten čas si udělat svoji hudbu a vyletět s tím do světa, já že jo. Což víš, jak to a každý to měl. Já to úplně chápu, protože prostě ty jsi měl i ty možnosti, že jo, ty už jsi jakoby věděl před tou Superstar, byl jsi i starší. No, myslím, to že, jsem chtěl teď říct, že jsem byl starší, ale zase no. Ty možnosti jsem vůbec neměl, se všechno na nás kytlo až po Superstar, až v covidu.
A tak jako věděl neměl. Jsi, že chceš jako, a u tebe je to prostě něco jiného, ty jsi rovnou věděl, jakým směrem se chceš jako za mě odebírat. Asi jsi měl štěstí na lidi, ne? Možná. Ne, já měl obrovský štěstí. Potkal jsi dobrý lidi. Mě bylo 17, já jsem šla do Superstar na casting, protože mě tam prostě všichni říkali, ale lidi tam prostě chtějí to zkusit. Ale já jako celý život chtěla jít do Superstar, ale pak vlastně, když to přišlo a najednou jsem viděla všude ty castingy vyhlášený. Říkám, no tak teď jsem z toho měla docela respekt. No jasně. Pak jsem šla na casting první a já jsem měla normálně, já jsem celou noc nespala, já jsem si myslela, že nepostoupím ani přes ten casting. Já jsem měla úplně jako, že a pak prostě se to nabalovalo, najednou jsme postupovali dál a dál a dál a dál a dál. A najednou jsem říkala, ježišmarja, už jsem v top 25 a v momentě, kdy jsem to začala brát vážně možná. Tak jsme vypadli. Já jsem hlavně tomu taky celou dobu nevěřil. No ale no. Já, jak říkám, já jsem měl hrozný štěstí na lidi, mě zavolal Kuba, mě zavolal Refiu a v době, kdy já jsem vlastně vypadl v televizi, tak já jsem vydal videoklip, že jo. No, já jsem hned si natočil prostě dopředu videoklip a hned jsem to vydal a na tom základě se začalo všechno odvíjet. Takže ale možná máš pravdu v tom, že tím, že jsem byl starší, tak jsem to měl v hlavě trošičku jinak a věděl jsem, že za čím chci jít, no, to asi jo. Jinak já chci říct, že třeba to jako vůbec není nic špatného na tom, co říkáš, protože třeba Debbie taky takhle začínala. Víš, jakože třeba já si pamatuju Debbie, když vylezla ze Superstar tenkrát, tak zpívala jenom převzatý písničky, jako. Víš, že trvalo strašně dlouho, než udělala si nějakou vlastní tvorbu. A pak se to jako nějak úplně pře... Takže já si myslím, že to furt... A když Lucka Bikárová taky, kámo, zpívala převzatý písničky a teďkom vydala, vole, jako písničku vydá, tak to má přes milion, kámo. Jo, letí to znamená, to. Zeptám se tě, máš furt v sobě to, že bys to třeba ještě někdy chtěla prolomit, nebo jsi takhle spokojená, jako? Jako určitě, tak samozřejmě můj sen je jako být zpěvačka a primárně se živit jako zpěvačka. A nemít nic okolo, ale pojďme si přiznat, prostě víš to i ty, víš, vím to i já, že v dnešní době je to strašně těžký, se může být fakt jako čistě jako zpěvačka. A že je spoustu jiných cest, kde ti to vydělává mnohem víc, jak nějaký takovýhle komerční eventy, anebo Instagram, prostě spolupráce, já teda i hodně tvořím jako přímo pro firmy content. Takže prostě momentálně jsem spokojená s tím, jak žiju, s tím prostě jaký mám projekty, na čem pracuju a tak dále, ale určitě mám někde tady vzadu prostě v hlavě pořád to, že bych jednou chtěla jako být zpěvačka, že by mě lidi fakt znali jako zpěvačku a ne jako všechno. Prostě sociálně veřejně známou osobu. Já mám na tebe dotaz, kdy zhruba ses dozvěděla nějakým způsobem ty účastníky toho, kteří budou s tebou na ostrově? Věděla jsi to dopředu hodně, nebo tušila jsi nějaký jména? Tušila jsem jména, my jsme se vlastně jako... Potkávali na tom castingu? Jo, my jsme se potkávali ne na castingu, to jsme měli každý jednotlivě, co nám vlastně zavolali, tak jsme pak měli takový pohovor spíš, ale pak jsme se potkávali na zdravotních testech, na sportovním testu, na nějakých psychologických testech, ale vždycky, jako já jsem třeba potkala spoustu lidí, který ve finále oni vůbec nevybrali. Takže třeba jeny konkrétně, tu jsem potkala hned na sportovních zkouškách, Martina Careva taky. Ale celý cast jsem se dozvěděla fakt vlastně na tom natáčení toho spotu. Jo, jak jste špinavý. Jo. Jak jste špinavý. Tak, to bylo třeba, nevím, 3 týdny před. Něco takového. To je dost dlouho. To je dost dlouho, no. Právě. To si můžeš zjistit úplně všechno o těch lidech. To je dobré. Ale já nevím, jako já si myslím, že upřímně to vůbec nehrají nějakou velkou roli. No. Protože na tom ostrově je to pak úplně něco ale jiného. Dobře, ale ty říkáš, že to upřímně nehraje žádnou roli, ale zároveň si nám tady řekla, že už bylo od letiště jasný, že půjdeš domů. No ne, tak víš, protože jako? Ne jako proporčně. Jako upřímně, když stojím nohama pevně na zemi, podívám se na tu naší základní desítku, vidím tam 5 kluků, který se rozhodně nenapíšou, protože prostě jsme prohráli prvních 4 hry. A chtěli ten kmen posílit, a ne, aby vyhodili nějakého frajera jenom kvůli tomu, kvůli taktice. Pak tam byla Jenny, která měla obmontanýho sébu prostě s Pirátem. A je to jako jogínka, takže v uvozovkách se tam může předpokládat, že má nějaký sportovní jako dovednosti. I když já si myslím, že třeba Jenny nebo Denisu bych v nějakým silovým souboji strčila do kapsy totálně, protože si myslím, že jsem fakt mašina, jako, co mi prostě říkal trenér jako ve fitku a kolik toho uzvednu a tak dále, prostě fakt si jako myslím, že jsem mašina až na jako nějakou, jako, to mi říká můj přítel vždycky, jsi mašina.
Adelo, když ti to říká. Ne, jako, no, když viděl... Jako já taky právě řeknu, že mašina, když je reakce. Když viděl videa z fitka. Jo, takhle. Běhám. Tak my jsme mysleli, že to říká jindy. Ne. Aďo, ty vole, dávej bacha, jak se vyjadřuješ. Ne, až po svatbě. Výborně. Takže já si myslím, že v nějakých soubojích bych totálně strčila do kapsy, jak ve skládačce, tak i v házení. Ale prostě říkám, měla nějakým způsobem ovlivněný, vypadá prostě hezká, hubená holka sportovní. Denisa to stejný, prostě Denisa sice je takováhle, dá se u ní předpokládat opět, že prostě fyzička, bude dobře běhat a tak dále. No ale když se vedle Jeny a Denisy postavím já s Ornelou, tak to vypadá ty vole jak jako upřímně úplně, jak pat a mát prostě. Jo, že prostě jenom kvůli tomu, jak vypadáme v úzovkách, což prostě je spoustu hejtu i nyní, a máš o pár kilo navíc, tak seš hnedka nějakým jako terčem, že vlastně na sportovním výkonu to jako dá potom ten výsledek a pak ještě do toho spadnu na sudu, no, tak jako... Jako přišla si do dobrý společnosti, my jsme s tím úplně v pohodě. Jo, já jsem se sem těšila, říkám, tady se má rádo jídlo, že přesně tak. Já se tady u toho bych se pozastavil a tady tu věc si myslím, že by se měli probrat na Hero Hero. Co říká? Já jsem určitě pro. Dámy a pánové, děkujeme moc, že jste sledovali YouTubeovou část, jestli chcete se dozvědět. Hlavně Survivor je zpátky, Jarouši! Máme ho, kámo, máme obrovskou radost. Třeba včera, ještě řeknu jednu věc jenom pro lidi na YouTube, jsme se sešli, že se budeme dívat na Survivor, protože jsme tak natěšení a Survivor nebyl, viď? No, my jsme si s Jarou udělali, jako, že si udáme nádherný večer. Ale večer jsme si nakoupili jídlo. Ona se ta nová strašně baví, ona vůbec jako by nedává nikam, jestli něco bude nebo nebude. No. I by to úplně a my mysleli, že bude. A teď jsme si nakoupili ty jídla a teď jsme přišli, zapli jsme to a tam ten díl nebyl. Tak jsme koukali na Masterchef. No, takže tak, dámy a pánové, jestli chcete vidět. Tete. Proč mě napodobovala zase? Tete. Oni chtějí. Jestli chcete se dozvědět ještě víc, sledujte Hero Hero. Se mnou Jakub Děkan. Jaroslav Holák. A Adélka Krejdlová. Čau. Dámy a pánové, vítáme vás na Hero Hero Reality Show podcast. Se mnou Jakub Děkan. Jaroslav Holák. A dneska jsme tady měli Adélu Krejdlovou. První vypadnuvší Survivoru. Je to tak? Což znamená, jsme zpátky, jsme v Survivoru, hnedka tady byl jeden člen, všechno jsme to rozebrali, bylo to obrovský, bylo to veliký a já jsem strašně nadšený, kámo, že už tady máme zase Survivor, jsem do toho zapálený jako hovor. Kámo, taky, akorát jediný, co mě štve, že by to mohli dávat každý den. Jako za mě taky, no. Veď, jako... to úplně, kámo, bylo úterý, středa a já už jsem se těšil na čtvrtek, jak jsme říkali, jo, veď. Jo. Měli jsme už připraveno prostě tady posezeníčkou všechno, přijdeme a nebylo tam nic. Nevadí. Pro nás ale... to znamená aspoň více času na podcasty. Přesně na tak. To určitě. Což je super. To určitě. Ale v tomhletom dílu jsme třeba na Hero Hero řešili body shaming na Survivoru. Zároveň jsme se taky samozřejmě ptali na situaci v soukromí, čili co říkal přítel na její odjezd? Že ptali jsme se Adélky, jestli nedostala něco ještě od přítele. No a našla dopis. Co v něm bylo, to se dozvíme na Hero Hero. Pak jsme samozřejmě taky nemohli neprobrat její pád na sudu. Ano, ano, který ano. Který obletěl už český internet. To je pravda. Trošičku i s tím body shamingem tam souvisí i ta fotka zmíněná, která taky vlastně obletěla internet vlastně. Je to tak. A chtěl jsem ještě říct, že tam se i spojuje vlastně to, jak se jim spalo, jestli chrápou a takovýhle tyhle věci. Tak. Celkově ten spánek na těch prknech, probírali jsme, jestli by nebylo lepší spát na písku, ale tam zase jsme měli odůvodněno, proč ne na písku, a to se taky dozvíte na A to je hýro. Právě to, že tam se nachází tarantule a hmyz na ostrově, o kterém nám taky Adéla něco řekla. Jestli šla na ostrov s připravenou taktikou, jestli vůbec existuje nějaká správná taktika, jak se připravit. Řešili jsme právě Michala i jeho zdravotní stav dál v Survivoru. Jsem strašně zvědavý, jak se to taky, dobrý. Taky. Zároveň jsme se jí taky ptali na to, komu by přála výhru a zároveň jsme se jí ptali i na jejího největšího favorita na vítěze. To je pravda. A ptali jsme se, kdo je pro ní nejvíce neviditelným hráčem. Koho ona vidí jako takovou, jakou tu shadow eminenci? Přesně tak. To jsme řekli i my, naše názory, a stejně tak i naše názory padly ohledně top 4 letošního Survivoru. Přesně tak, zapamatujte si a jestli jeden z nás vyhraje, tak bude nosit tu čepici celý rok. A to je přesně ono, proč to Jara řekl, vážení fanoušci na YouTubeové verzi,
jsem... Omlouvám se vám, úplně mi to vypadlo. A Járovi taky. Ne. Jsem to připomínal asi 4x. Jára mi to ani jednou neřekl. Vzpomněli jsme si až na samotném závěru YouTube verze, což znamená, že jsem to napravil na Hero Hero. Takže věřím tomu, že to asi není úplně ten content, který by vás měl nalákat na Hero Hero, ale na Hero Hero ta čepice je a já vám slibuju, že od dalších dílů bude už i na YouTubeový verzi. Ano, musíme si ji tady fakt jako vážně schovat a aby jsme ji fakt tady na každý díl měli, aby Kuba nezapomněl si dát na hlavu, je to tak, Kubi? Jo, je to tak, jste superový, fantastický, děkuju vám všem za ty komenty, moc si to vážíme a těšíme se na vás zase u dalšího dílu. Mějte se krásně. Jaroslav Holach. Jakub Děkan. Čus. Ahoj. Dámy a pánové, asi jste si všimli jedný důležitý věc a to je ta, že já mám čepici. Bohužel jsme zapomněli... A já mám šátek. A máme tady šátek. Dámy a pánové, tohleto je šátek kmene Titánů. Pěknej. To takhle anglicky ho umíš. Umím, no. Jsem moc šikovnej. Kámo, ty jak jsi vzal tu čepici, jak je tam anglický nápis? Survivor. Survivor. Setkala ses na Survivoru s body shamingem? Co jsem z toho teď teda viděla, ten díl upřímně Seba, který mu to teda přeju docela tu výhru a měla jsem ho ráda, tak jako... Už ho nemáš ráda, no, nepřeješ mu ne, to. Ne, to ne, ale musím teda říct, že mi přišlo jako stovky zpráv. Určitě nejsem tlustá, vy taky nekluci. Jsme hezký. Jsme hezký, prostorově výraznější. Jsme prostě hezký lidi jsme. Jsme krev a mlíko. Jsem prostě normální ženská, prostě Češka s proporcema takovýma, jaký mám. A zkrátka, když mi něco nadělili tady, tak mi to museli nadělit i tady. Jsi se tam podíval. Co na to říká tvůj přítel, že jdeš? Jediný střelec z Molkapu ve Velvary byl můj přítel. Fakt? Útočník teda. Mm-hmm. Takže má tak na bránu. Jo. Umí prostě strčit balon do branky. On mi pak ještě napsal dopis, který mi schoval do baťušku, já jsem ho našla v letadle. To je hezký. A teda to bylo jako, to byl doják. Teď si vem, že kdyby ti nenapsal takhle hezký dopis a napsal ti ho hnusnej, co by bylo horší. Sama si zmínila, že jsi tam spadla na sudu. A když jsem běžela přes ty sudy, tak mi to prostě na tom jednom, jak jsem měla mokrý boty, tak mi to prostě na té hraně podklo. Já co jsem zpětně viděla, tak on se jako už hejbal, když ho tam Mikyř vlastně postavil. Kdokoliv by běžel první místo mě, aby se stalo to stejný. Uhum. Ty jsi pak říkala, že jsi se ale cítila jakože zdravotně hrozně špatně. Komu jsi fandila v předešlých řadách? Letos klidně mohla vyhrát ta starší paní, ta Jana. Protože ona se hlásila jako ranec dlouho. Uhum.